No a jsme tady, skvělí. Já zdravím všechny milovníky této jedné stopy. Víte, když si dávno se říkávalo, že nejkrásnější pohled na svět je ze hřbetu koně. Tak to už dávno není pravda, protože já těch koní tady mám víc jak 90 a to je teprve nádhera. Já když jsem kdysi dávno daboval film, který se jmenoval Bezstarostná jízda Petra Fondu, za kterou jsem dokonce přebíral cenu na festivalu Biofest, protože se nemohl z Ameriky dostavit, už byl nemocen, tehdy při tom dobování jsem měl jako vlastně sen. Netušil jsem, že ten sen se mi jednou splní a dostane tuto hmotnou záležitost. Já si myslím, že R18 Transcontinental je to nejvíc, co dneska na trhu je skvělý. No, já když vezmu tu genezi, tak samozřejmě jako každý správný kluk jsem začínal na Java 23A na Mustangu, to znamená Pionýr. To bylo krásné období, 3 dny v nemocnici, protože jsem nedal přednost jízdě. Pokračovalo to až dál, po 30 letech jsem si koupil silnici. No jo, ale to bylo 5 žeber, 1, 2, 3, 4, 5. No a skončilo to na skútru a pak jsem si říkal, tohle už nemá cenu, že skútr zase nedá ani přednosti jízdě, opět 2 žebra tady dole. Tak jsem si říkal, chce to nějakou jistotu, žádný silnice, něco na pohodu, něco, co vám dodá vlastně jakýsi pocit svobody, vítr ve vlasech, radost ze života. A já si myslím, že není nic lepšího, než tato radost ze života. A všem to velmi doporučuji. Podívejte se na ten komfort, to je nádhera. Sedadlo, nejenom pro vás, ale i pro přítelkyni, eventuálně manželku. Máte kufry, nemusíte se starat, kam dát šminky. Máte to ale skvělou muziku. Myslím, že to se nedá zrušit, jako bez muziky se nedá jezdit. No a veškerý komfort následuje potom v ovládání celé mašiny. Můžete si navolit jakýkoliv program chcete, jestli chcete jezdit na sněhu, v dešti, nebo tomu trošku dát pokouřit. Já si myslím, že tato mašina umí hodně. Když se na to podíváte, tak vidíte skoro 400 kg hmotnosti, což si mnozí z vás řeknou, že to je asi příliš. Ba ne, ovládání je velmi jemné, jak já tomu říkám pracovně. Je to takový trošku těžší skútr, ale velmi příjemný a s obrovskou silou a kroutícím momentem. Někdo může mít pocit, že to ovládání je složitý, ale vůbec se toho nemusíte bát. Je to strašně příjemný do ruky.
jenom se nakloníte, už tady za váma, kam chcete, jenom si ťukněte řídítkama a už vás to poslouchá. Já si myslím tedy, co se ovládání týče, jak už jsem říkal, je to i pro ty nejméně zkušené jezdce, kteří se zkrátka nebojí toho, že mají pod sebou skoro 100 koní. Přátelé, já si myslím, že nikdo z nás si bez tohoto přístroje nedokáže život představit. A pak, když se bojíte, že byste náhodou museli tuto krabičku opustit, v tomto případě nemusíte, ani náhodou. Máte zaručenou přímou konektivitu s mašinou, máte dokonce i nabíjecí kabel, takže za jízdy nabíjete, nemusíte se bát, že byste náhodou přišli o to, že se vám vybije baterka. Máte tu krásný displej, na displeji vidíte všechno, co potřebujete pro tu danou chvíli vědět, nejenom kilometry, ale jak daleko dojedete, kolik máte průměrnou rychlost, pochopitelně je tam navigace, má to všechny vymoženosti techniky, pochopitelně LED světla. No zkrátka, co říct víc, než že to je splněný sen. R18 Transcontinental. To máme asi všichni stejný, ono v každém chlapovi je kousek jakýsiho rebelství, jakýsi touhy po svobodě. Já si myslím, že na tomto zařízení se vám tato touha může splnit. No a kdybyste náhodou chtěli couvnout, tak to můžete i na této mašince, protože tady je taková páčka, tu jednoduše zmáčknete a už couváte, ale my chceme jezdit dopředu. Poslechněte si ten zvoucek, to je co? To je nádhera. A jdem!